Prosím, vaše dvě minuty. Děkuji, paní předsedající. Nechtěl jsem se vůbec hlásit do této diskuse, nicméně potřebuji zareagovat na to, co jsem tady slyšel z toho pravého politického spektra. Já bych to zjednodušil. My jsme tady obviňováni, současná úspěšná vládní koalice, ať je to hnutí ANO, ať je to strana lidová či sociální demokracie, jsme tady osočováni, že prožíráme státní rozpočet. Promiňte mi za to expresivní slovo. My jsme tady osočováni, že my prožíráme státní rozpočet. Já bych chtěl jenom říct, že ty roky od roku 2006 do 2013 se ten rozpočet neprožíral. Neprožíralo ho těch 10 milionů lidí, kteří to HDP tvořili, ale rostl počet dolarových milionářů o 17 tisíc. Čili my tady z 10 miliony lidí rozdáváme peníze, kdežto vy jste je rozdávali těm 17 tisícům, kteří tady rostli. My jsme dávali na veřejně prospěšné práce 6 miliard korun, vy jste seškrtali, dělali jste takzvané škrty, to byla oblíbená slova tehdejší pravicové vlády. Škrtalo se na ministerstvu práce a sociálních věcí, odcházeli úředníci, veřejně prospěšné práce se propadly na 2 miliardy, ale vzrostl počet vyplacených sociálních dávek na 11 miliard. To je rozumné? Co jsme asi tak měli dělat? Takže my teď tvořili HDP téměř 3% nebo 3% a my jsme je prožrali s 10 milionama obyvatel této země. Vy jste je prožrali se svýma kámošema. Promiňte, to jsem chtěl říct.